Jdeme do jiný, hele, do jiný mise, jo? Dáme tam jinou mapu taky, aby to nebylo takové jednotvárné. S tím, že tady mám nějakých 187 věcí, jak se dostanu tady zpátky, takhle. Customization. Weapons. Tady. Aha. Tak já tuhle zbraň nelze customizovat. To je zajímavý. Co je tohle? Aha, to je vlastně kouká... Ne, to je úplně celkově jiná zbraň. Nevadí, jdeme dál, hele. Počkej, já si tady... Jo, okej. Okay. Jo, hele, tamhle je inventář. Koukám do inventáře právě. Co to je? Aha. Aha. Jestli tohle je inventář, tak... Jak to potom aktivuj... Tady, aktivuj, aha. Sak... Content... Tak... Aha. Jo, takhle. Wow. Dobře, tak já to beru teda, no. Ale co třeba tohle? Co to znamená? Nevím co. Ještě tady nějaký... Ještě tady jedna věc. For new rank you have bla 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 inventory. Activate. Docela jsme... Wow, něco jsme dostali, úplně nějaký nový věci. Co je tohle? Takže když dám play... Ne, špatně, špatná strana. Když dám customization, weapons, loadout. Za 1000 zenů, jo, aha, dal druhý loadout. Tak tady mám zbraně. Tady seznám všech zbraní. Ale... Jak je možný? Je třeba zase tuhle stu. Tady už nemám. Já tomu vůbec nerozumím. Aha! Jo. Receiver. Bože, já jsem zmatenej. Nepovídej. Já jsem úplně zmatenej. Ježiši, já jsem úplně zmatenej. Co to znamená? Co je receiver? Nevím. Protože to vypadá jako na tělo zbraně, víš co? Ale to je blbost. Tady je rifle, bolt action, aha. Jo, tady to teď mám. Co, tohle mám? No to ne. No, je to takové trošičku, možná jsme měli kouknout na ten tutorial. Ale zase čtení hrozně moc, a i člověk si to chce vyzkoušet. Equip. Jo. Takže tohle je nějaká hodně větší zbraň, tady nějaká rifka. 200 GP, tohle je co, level 1. Koupit, aha, takže ty bílí jsou, který máš, takže tady mám nějaké 3 zbraně, už. Tak, dáme tam třeba tohle, co to udělá. Nechce se mi to číst. Jo, to máme gripa. Zásobník, zaměřovač, tohle. Nějaké tagy, dáme tam data, to je dobré. Tak a mám zbraň bez zásobníků, výborně, to jsem se to dopracoval. Víš, jak jsi šikovný? Která vypadá teda úplně jinak. Dobrý, nevadí, uvidím, co to udělá. Můžeme? Já myslím, že jo. Mám zbraň bez zásobníků, tak jsem zvědavej. Já si zatím šetřím peníze, uvidíme.
co bude potom. Aha, maximum, tak dáme sem. Tak, už jsem se někam připojil, tak se připoj ke mně. Výborně, Agent level 2. Battle Hard, Age level 8. 11, 3, aha, my jsme jiný tým. A, už ne. Pořád. Like a boss. Jak jsi to změnil, tým? Nezměnil. Wow. Wow. Oku, teď pak ti ukážu něco, na co jsem přišel, to vypadá docela zajímavý teda. Tak, teď jdu zjistit, jestli mám nějaký náboje. Hele, mám je. Normálně mám jakoby přívěšek na té zbrani. Mám taky. Aha. Takého čertíka. No, tak to mám také. Sakra, co to střílí? Co to střílí? To je nějaká jednoranka. Koukám, úplně neznámá mapa. Úplně nevím kam. Úplně neznámá mapa, úplně neznámá zbraň a je to... Aha, tak to je nějaká... Wow. Zajímavá. Zajímá mě, jaký to má nějaký dostřel, že jo? Až uvidíš toho smajlíka nebo tu příšerku, co tady je. Proč jsou všichni ve středu? Asi tam mám něco dělat. Wow, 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 docela nám to tady kolka malaguje. Tam pak, co je tohle? A? Žebřík, tady někdo umřel. Tak se ukaž, kámo. Oh. No, to, co to je, ale... To já jsem asi nějaký levý s touto zbraní. Vůbec nevím, jestli to je na dálku, na blízko. To zjistíme teď. Tady někoho, wow, to je kous, teda panečku. Tak co, vidím někoho? Tamhle vzadu. Wow. Ty jo. Tak je docela hardko, co to je. Takže tak. Nekecej. To si děláš srandu, ne? Aha, dobrý no, tak hele, on cípnul a hodil za sebou granát. To není dobré. To se nedělá prostě. Sakra. Co? Ale radiace. Radiace? Kde jsi sežral radiaci? To jsou takový ty pasivní skilly asi. No. Ty skilly, co se reaktivovat nějak. Jo. Jako máš ten volhek a tak. Jasné. Wow, co to bylo? Co to zase tady bylo na zdi, tyjo? Tady asi viděl něco na zdi. Vůbec nevím, co to na mě vyskočilo a zase mě zabili hned. Koukám, že tato hra nabízí opravdu kvantum možností, ale... Nauč. Se vyžaduje určitou dávku. Skvělé, ne? Prostě skvělé. Ale. Zbyli mu 24 z 200. 24 životů. To máš to? Samozřejmě. Děláte si prdel, kolik vás tam jako chce bejt? Kamarád. Ne! Hnedka zazdíl. Ty vole, ty vole, ty vole, ty vole! Fuj. No, prosím.
Já vůbec nevím, jak se s tou zbraní, jaký má damage, jak... Já vůbec nevím, že jo, s touhle zbraní. To víš, to je poprvé. Vůbec nevím, jak jsem se tam k ní dostal. Wow. Co to jako bylo? Aha. Pán má nějakou sniperovku. A štít na zádech, dokonce. A tamhle je kočička. Montičák. Co? Santusák byl umřenej. Aha, jakou minulo, co si bude značit. Já tam jdu týpkovi dozad. Jsi začnu po něm střídat a najednou jsem mrtvej? Skvěle, prostě skvěle toto. Jo, tady je velká příčka. Jo, nějaký náš týpek už má tamhle robotka. No a týpek mě dá robotem najednou? Co ty víš asi, jo? To je ten poserton váš. Co jsem to udělal, pane bože? A left? Ne. Dead right a left. Já vůbec nevím. Vůbec nevím, co tady dělalo. Vůbec nevím, kde to jsem a vůbec nevím, co mám dělat. Jenom prostě doufám, že tady někoho najdu a že ho z tohoto zbraní zabiju. Xantusák. Ne, ani náhodou, že by se trefil. To jako... Ta zbraň je svá. Ta zbraň mě nenechá někoho trefit. Byť mám čerstvíka na tom, prostě ne. Ta zbraň je svá a nenechá zabíjet. Sniperovka. Aha, wow, mi dal 3 rány snad nebo kolika a šel jsem pryč. Páne, jo. Jak často to můžu? A kde vidím? Můžu. Jo, to je vpravo dole. No, zase ten stejný, prostě zase ten stejný mě tady vyndal hned. A máš to, šmejde! Pod náboje má. Jo, vidím. A 4 je nůž, 3 jsou asi granáty. Santusáku, chcípáš! Ty vole! Říkám, já na tebe musím tím letím, prostě pistolkou, protože ničím jiným to nedávám. No, tak... Vás tam viděl 4. Aspoň jeden za jednoho, že jo? Jistě, kamaráde. Tak touto zbraní teda prosím do budoucna nestřílet. Tato zbraň je pro mě naprosto nevyhovující. Já bych si vzal tyhle nějakou brokovnici. V těchto hrách miluju brokovnice. Ale doufám, že tady by se mi nějaká... No. Wow. 20 FPS. Tato mapa je pro mě... Jo, zabil jsem ho, toho šmejda. No já měl ten raketomet, ale nevím, jak se používá teda tím pádem. Musíš zaměřit, nejdřív musíš zaměřit a pak musíš vystřelit. A to už tě zachránil. Já. No! On má automat. On má normálně zbraň. Automat. To je rychle jako kráva. Tenhle je vedle tebe. A no. Stačí tak dvě rány. Dvě rány a jenom má je po mně. Má nějakou tu svoji uzinku nebo co? To není právě, to je úplně mrtě velká zbraň. Aha, tak to nevím. To je Xantusák. Už ho nevidím. Zkoušíme toto. Wow, krojď se kamaráde, jo? Granát. Teď tady byl nějaký týpek tyho v neviditelnosti. One
Marie! No... To snad ne. On má fakt neviditelnost, tady je normálně i neviditelnost. Šumej jdi. Wow. Tato hra je plná možností a plná zajímavých věcí, které vůbec nevím, jak se používají. Já vůbec nevím, co mám dělat, protože jsem úplně hrozně zmaten a zabiju zrovna Xantusáka teď. Hehehe, mám radost. Mm-hmm. Ale vůbec, prostě to nejde mi s tou zbraní vůbec střílet. Má takových 20 nábojů nebo kolik. 40. 20 asi, no 20 nábojů. Když si, a je to. Tato hra se mi podařila na 4x14. Podařila? Výborně. Jen tak dál jsou to hrou. Nicméně teď něco ukážu, jo. Hele, běž pryč z tý vůbec celý ty jakoby leave match, jo? Jdu čo? Tak. A já ti něco ukážu. Až budeš v tom jakoby výchozí menu. No. Tak, back ještě. A teď tam dej to, customization. No. A hero. No. A tam si normálně můžeš dělat tohle. To jsem vůbec nevěděl. Co na to říkáš? Na hero. Na hero. O tom jsem vůbec nevěděl. Že můžu být svůj hrdina, jo? No. Co to má být? Super, no. Aha. Pěkný. Jo. Na to, že ty stojí nějaký ty 2000, víš? Koukám na to, aha, tak to jo. Já nevěděl. Každopádně prosím vás, tato zbraň jde okamžitě. Okamžitě pryč. A dám se tam zpátky to. Tak. Hele, headcrab. Můžu tam dát headcraba na to. A co je ten receiver teda, hm? Vůbec nevím. Můžem? Dáme poslední jednu hru ještě a... Pardon. Pak to ukončíme, jo? Mhm. Tak, dobře. Tak, tady to je celkem nové. Wow, ale ten loading je fakt úplně brutálně rychlej. Jsme tu. První, co bude mít pět budu vyhrát. Pět se doflak, jo. Pět bodů čeho? Capture the flag, to je asi vajky. Aha, tak to jsem zvědavej. No tak, když jsem mu dal. Já bych potřeboval třeba na altbash, to by bylo úplně ideální. Zase to je nějaký týpek, ty věru. Jo. Dobře jsi nás dal. Jo, tamhle ta vlajka. Máte už tak... Pane jo! Jak se sehnout? Hráče, co má 12 kučem, 10 ku 2. Co to hrát? Je mu svítila zbraně. No tak, co tam dělá takhle do pílně? Pane. Xantusák! Jak se otočil? Ne. Zase dozad, dva. Jo, tady je ta vlajka, nebo co to je, jo? Nevím, já se objevím a vteřinu jsem byl se nechal. No, vidíš to, měl bych se tam přijít. Budu muset.
Ježiš, ale oni jsou úplně normálně opravdu ze všech stran. Říkám jednoduchá záležitost se někam dostat. Tady normálně turet je. Omlouvám si ti. Já nevím, někdo mě střelil do zad. Celou cestu. Sundal mě na 80 život. Přitom někdo jsem se koukal přes ten wallhack, nikdo tady nebyl. Se otočím zpátky. Nevím. Taky dostávám mě často do zad. Já ho zabil. Hard suit mám. Jej. Vůbec nevím jak ten oblek, ale někoho zvíkat. Pěk má robota. No váš má robota. A už je téměř u vlajky. A teď se potkal s dalším robotem. No a potkali se dva roboti. To nikdy nekončí dobře. Já nemůžu sprintovat s vlajkou. Oh. Sakra! Robot mě sundal váš, když jsem odnášel vajku. Wow. Je tu nějaký bod. Já bych potřeboval, prosím. Doufám, že ty jsi můj robot. Nejsi. Výborně, jsem tu, hej. Jele. Je jejich robot u naší vlajky. Náma to vůbec nepadá dobře a já bych se potřeboval dostat nějakým loadoutu, abych si mohl vzít robota. Ale kde ho najdu? Vůbec nevím. Ještě od něka. Něco. Nikam. Wow! To je rychle. Doufám, sakra, já... Kde jsem? Já se musím dostat na, aby se musím dostat. Ale to nejde, protože... Sandusák! Ty vole, 4 tam. Mě jsem dal ale ten nad tebou. Cože? Že mě jsem dal ten nad tebou. Já ne. Aha. Já potřebuji. Aha, on je tady ještě jeden. Dokonce.
pane, jo. Teď to bylo nějaký. Ty vole. Jo, hoku, jsem tam. Ten porčop je zajímavý. Páne jo. Ty brďo, já jsem dvojí docela, ne? Vím, že moc ty jsou zalevili, ne? Trošku. Kon 28, 31, 19, 19. Wow. To je hrozně, hrozně zajímavý tohle. Znovu robotů. Wow. Přesně se přede mnou. Jsem dole. Zničil mě. Wow. Šmejdi mi zničili robota.